Takže čo lidi, další pokračování z Tučňáka Buchni. Dneska si uděláme výborný chleba z Indie. Nám. A pojďme se na to podívat, co budeme používat za ingredience. Dneska budeme používat mouku hladkou, tak nějakých 400 gramů. Sůl, dvě žíce. Mlíko, nějakých 250 ml. Cukr, říkám tak 4 žíce. Velký panák 0,5 oleje, mák, pepřící prášek, česnek, chili a nějaký bylinky. Všechno to dáme do misky, smícháme to a začneme. Pojďme se na to podívat. Dáme si tam tu mouku, nějakých těch 400 gramů. Pustím tam sůl, žičku a půl, možná ještě trošičku. Nějaký 3-4 lžíce toho cukru, klidně, když je tam toho víc, vůbec se bát nemusíme. Teď to celý takhle rozmícháme, uvidíme, co to udělá. Do toho prášek kypřící dáme celý, ať to něco udělá. Jde to. Tak, či já vždycky to takhle rozmíchám a pak tam teprve dávám ten, aby se to všechno leto nespojilo, tu máme čas, teď tam nechvátáme. Takže takhle by to mělo vypadat. Samozřejmě uděláme prostředek, si uděláme dírku. Pustíme tam to mlíko. Tam nějakých 200, 250 až 260 ml. Olej. Nějaký 4 lžíce. Já jsem dal velkýho panáka 0,5 klasickou. A začneme pomalu prohmatávat takhle tím prostředkem a pomalu, aby se to nabalovalo na ten prostředek. Tak. Je to super špička Lamborghini, doufám, že se vám líbí mé video. Za to vám děkuju všem. Takže jinak vás zvu na nový kanál Tučňák Channel na Facebooku, máme nový kanál Tučňák Channel. A na facebookové stránky Tučňák Channel. Teďko je novej, takže bych byl strašně rád. Takže, pojďte se na to podívat. Myslím si, že to mám úplně krásný. Dám tam ještě trochu mouky. Jsem se samozřejmě pochválil nejročí. Mé videa jsou prostě jedinečný. Takže myslím si, že se hlavně bavíte a to je hlavně to nejdůležitější. Takže ten chlebík tady máme. A uděláme si nějaký 4-5 možná. Udělám to takhle jednoduše. Bum. Bum. Takže jsme udělali bum bum bum. Mám to takhle připravený. Necháme chvíli odpočnout, dám to samle a budeme se věnovat tady tím věcem. Tady si vemu nějaký ty bylinky. Nejlépe to je to petržel. Aby dlouho vydržel, samozřejmě. Takže to dáme. Takhle to tady zmuklo. A natrájím to pěkně. Tak. Do toho dám česnek. Česnek, samozřejmě. Tady máme pomocníka. Máme tam ještě jeden malý jeď. No a pak si to dáme do toho těsta rovnou. Uvaríme z toho placky. Samozřejmě je dobré, když máte připravenou připravenou pervičku, rozpálenou pěkně, aby byla rozpálená aspoň chvíli. Samozřejmě my už to máme krásně připravený. Pervička nám jede tady, takže a teď si připravíme tu druhou variantu. Dáme česnek, feferonky. To bude mít oheň, bych řekl. A no, to bude mít vítr. To.
To bude hodně pálivé, teda musím říct, že včera jsem dostal feferonku, už to cítím teď, že pálí úplně fantasticky, to vás musím upozornit. Teďko mám tam jeden česnek, můžete dát dva samozřejmě. Takže šupity. To si myslím, že bude strašný vítr teda. A indický chleba. Tam se jí samý ostrý, takže budeme k tomu maso podávat někdy příště zase, takže chleby si uděláme dneska. Jsou špičkový. Tak. A tady máme mák. Do toho dáme trochu bylinky. Takhle. Možná bych se nebál jenom tak na špičičku. No, jenom prostě trochu to zamícháme. A uděláme každý dvě bulky, dvě a dvě. Takže necháme to teďka opačnou chvíli. Budeme se na to podívat, jsem rád, že mi zdvíte, odepíráte, lajkujete, to vám děkuju. Dnes natáčí moje přítelkyně, za to jí srdečně děkuju. Takže a teďkon budeme čekat chvilku, musíme nechat odpočnout ty bulky, 4 hodinky. A jsem rád, že mi sdílíte, odebíráte, lajkujete. Bulky máme odpočnutý, tady jdeme na to. Mému bulku, šupity, udělám důlek. Nožík, pěkně, švíkanec. Takhle to tady převálím. A jedu. Ale já se s tím nebojte. Furt to tam točím, jenom to tam takhle to. Pěkně to tam. Tak. Máme. Trochu mouky potřebuju, musím si vzít mouku. Musím to poprášit, protože to nějak líbí. Tak, teď už jo. Tak. Teď si pěkně vytvaruju, jako pizza, uno, tekilo. Pánvičku máme rozeřátou, bych řekl, takže pěkně vytvaruju. Aspoň, aby byla trochu větší, samozřejmě mi hrozně padá, ale je to takhle. Já to mám rád, to je slavký komedian, takže jsem rád, že vy sdílíte ode mě a lajkujete. Tak je to celkem pružný. Tak jdeme na to. Tak a mám čas udělat druhou. Tady si mám těsto zase takhle trochu do toho. Takhle ho zapracuju. A dál. Tak. Já si to tak minutu a půl, uvidíme, jak to máme rozpálený. Já jsem to dal hodně naplno teda. Teďko musím říct. Takže uvidíme, co to udělá. Necháme se překvapit. Aha. To by mě holky nepotěšily, když by pálily úplně všechny. Takže takhle, těma kloubama zase nechci to mít úplně tenionký. Jo, takže. Tak. Takhle. Máslo mám připravený, jak to vyndám, tak to potřu. Tak, vypadá to dobře. Budou superový, musím si. Mám je celkem rád, jsou fakt boží. Když si uděláte salát jenom, tak si to k tomu dáte, jenom stačí celkem větší vyříznout, narvat tam to. Super špička Lamborghini, co vám můžu říkat, anebo takhle masíčko. No, že zapolí. Narvat to tam salát. Musím říct, že to je delikatese, doopravdy. Takže já mám rád jídlo. Takže ještě to tam necháme. Jdeme ji vyndat. Takhle. Šup, švíknem tam další. Tak tady mám to máslíčko tak. Pěkně ho tam na to. Pěkně ho tam nahňácejte. Šupity.
Z druhé strany samozřejmě. Pěkně tam vykoupejte v tom. No, teď se nám dělá druhá. Zatím to jede a já můžu připravit další. Tady teď si uděláme, mám tady připravenou důhledku. Tak, takhle. Do toho dám sem ten mák. No a máme připravenou skoro další. Tady uklidíme. Takhle. A je to tam. Províme. A už máme připravenou další. Koukněte se tam jako... Nejvíce mi líbí teda samozřejmě ta maková, protože doopravdy ten mák tam udělá tak krásný věci, že... Je to super. Jdeme jich sundat. Krásně voní, kdybyste cítili ty bylinky, jak to krásně voní, to je úplně fakt nevýdaný. Tak a jdem tam dát další. Šup, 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 máslíčko. A jdem. Tyhle ty bylinky voní to. Udějte si to doma a dejte mi vědět, napište mi to dole do podcastu. Všechno k tomu, protože tuto, ta vůně, to je nádherná, to je jak, nevím, čím to porovná, možná je to lepší jak maso. Máslino, šupity, šupity. Tak doufám, že se poved. Hned se o tom přesvědčíme. Tak se na to jdeme podívat. Fantasticky. Teďko ochutnáme. Moje láska, která to dneska točí. A já. Kdo vydržel až sem? Je vynikající. Je to indický chleb, který je vynikající. A čau. Bambino!